No, ano. Musíš k němu být, ne takhle, musíš být břichem k jeho zádu. Bouděs, přelez. A teď ho dostat přes sebe. Dobře. Odčítejte. Výborně. Tak odbula, jo? Ruce držím, hlava do podleží, nádech. A jak máš nohy? Srovnáme, jo? Ještě blíž. Tady máš kyčle, teď je to správný stav. A srovnáš tam a jeden, hop, a výdech. Tak, a máš svaly k tomu, aby si používal. Takže neprohybej se, pevný břicho, jo? A dodechni, hlava nahoru. Tak, jak máš ty ruce? Jo, dodechni, hlava, spevni se. Tak, stačí, máš odkadíš, propnu koleno, pevný břicho a výdech, hlava. Tak, teď, takhle musíš být hodně, jasný? Tak, ten hop, krok. Přenesu propnu hlava. Kluci, ta noha, na kterou si stoupáte, musí být propnutá v koleni, jo? Tak jeden hop. Tak. 3, 4, 5, 6. Nepouštěj ho, pojď, drž. Pojď, ber. Otoč. Každý dvakrát. Skvěle, nahoru kolena, výtečně. Prudky, paráda, pojďme. Vejš kolena. Teď mi dáš paty si přesně. Jo. A zase. Vydám. A jenom zahodně. Skvěle, ruce pracují, paže, ostře, pojď. Výborně. Pojď se, Bíku, vejš kolena, pojďte.